Šusbus Omnibus, zdravím všechny komiksáky a komiksačky u druhého znovu zrození Lennyho Q&A, speciální rubriky, kdy jednou za čas velmi nepravidelně sednu před kameru a budu odpovídat na vaše dotazy. S tím, že je pište ideálně pod tohleto video, případně občas hodím na Instagram takovej ten question box, takže pokud mě ještě nesledujete, měli byste to napravit. A hurá na to. Začneme Instagramovými otázkami, opět budu pravidelně jako čučet do mobilu, zkusím to dát bez střihu, což se mě jako zcela určitě nepovede, ale třeba. Tak, první tady máme dotaz od Tondy, který to rozbil. Znáš, četl jsi nějaký komiks, kde nejsou slova? Jasně, že znám. Třeba mám hrozně rád Dědečky od Pavla Čecha, český komiks, takový jako poetický, nostalgický, který vypráví o starých lidech. Někdy jsou takový jako veselější příběhy, plný vzpomínek na radostný mládí, někdy to je naopak smutný až nostalgický, některé ty příběhy jsou vážný. Možná tam občas je nějaká bublina, ale spíš si myslím, že ne, spíš si myslím, že to celý je právě hlavně vyprávění obrazem. Případně ze zahraničních věcí třeba Nový svět od Johna Tena. To je kompletně vyprávěný beze slov a vypráví to příběh uprchlíka, který jede do Ameriky, jo, protože to je země příležitostí a protože jeho domovina je zmítaná válkou. Je to úžasný komiks, skvěle se tam pracuje s fantazií. Na to, že to je téma uprchlictví, tak je to spíš vyladěný celý do takového jako sci-fi světa, že to není úplně jako Amerika, ale spíš jakási podivná planeta a rozhodně to všem doporučuji. Je to jeden z nejlepších komiksů, co tady vyšly. A krásně ukazuje, že právě komiks bubliny vůbec nepotřebuje. Pokud bys chtěl něco mainstreamového, tak v Marvelu byl jednu dobu navset měsíc, kdy všechny komiksy jim vycházely beze slov. Takže myslím, v New X-Menech Imperium je sešit, jak Jean Greyová a Emma Frostová jdou do nějakého myšlenkového světa. Tak ten je beze slov, nebo ve Spider-Manovi odhalení je sešit, kdy tetička May zjistí, že Peter Parker je Spider-Man a v celém tom sešitě vidíme, jak se s ním vypořádává. Ale určitě by se našlo takových věcí víc. Tak, Lukáš Blaha se ptá, jestli budu streamovat God of War, což se odráží k tomu postu, co jsem dával na Instagram, kde jsem si právě koupil loni na Black Friday God of War na PS4 a nebudu to streamovat, ta hra mě naprosto nadchla, užívám se jako každou chvíli, ta grafika, ten svět je velkolepej a nechci si to úplně kazit streamem. Jako, jo, tohle je hra, kterou si chci užít, u které chci mít klid. A kde, protože uhraju na jako těžkou obtížnost, tak tam docela často chcípám a potřebuji se na to soustředit. A úplně si nemyslím, že tohle je hra, u které bych zvládal jako furt čučet na chat. Tak, Marek Bram se ptá, jestli stojí za to dát do toho tolik času, čímž myslí videohry. To je zajímavá otázka. Jako videohra je médium, že stejně jako filmy, seriály, knížky a záleží, co zrovna hraješ. Jako pro mě jsou videohry hrozně fajn, že se u toho člověk odreaguje, že mu to sdělí nějaký jako příběh, který ty si můžeš rozvíjet, což navíc v kůži toho hlavního hrdiny, takže ho víc prožíváš s ním. A jestli je to ztráta času, to já nevím, jak na to odpovědět. Jako občas si třeba na mobilu zapnu Marvel Puzzle Quest, nebo jak se to jmenuje, což je takový to spoj 3. A jo, to je ztráta času, to je hra, která mi nic nedá. Ale času, který strávím u God of War, byť je to hromada hodin, byť bych za to stihl přečíst třeba 20 komiksů, asi i víc, tak toho času nelituju a baví mě to. A pak na sebe člověk může být hrdý, že to dohrál, jo? Když já to hraju na ty těžké obtížnosti. Pak je samozřejmě ten extrémní mod, já jsem zrovna ten typ člověka, který jako rád v těch hrách sbírá pak všechny ty serpetičky, nestačí mu dojet jenom ten hlavní příběh, takže si tam XP postavu na maximální úroveň a hledá všechny skryté věci, jo, to už je tak trošku ztráta času, ale co už, hry mě prostě baví. Doporučil bys mi nějaký dobrý komiks v češtině s Thorem a taky nějaký komiks v češtině, a teď se to tady nezobrazuje celý, s Avengerama, aha. S Thorem. Co vyšlo česky dobrýho s Thorem? Thor od Stracinského v ultimátním komiksovém kompletu. Myslím, že se jmenuje Thor znovu zrození, ale tam je problém, že to je jenom první knížka, nedostaneš pokračování. Příběhy z Asgardu, taky UKKčko, kdy to jsou jakoby převyprávěný severský báje a hozený do toho Thorova světa. Je to retro, ale je to docela fajn. A potom Thor od Waltera Simonsna, což teď nevím, jak se to jmenovalo, poslední Viking, kde se objevuje Beta Ray Bill, který začne být hoden toho Thorova kladiva, to je taky jako fajn komiks. S Avengerama
Co bych ti doporučil s Avengerama? Asi ty marvelovský eventy, který tady jako vychází, tam většinou Avengers hrají velkou roli, takže třeba Avengers vs. X-Men, nebo Fear Itself, jako oni to jsou docela ptákoviny, ale dostaneš tam jako hezky nakreslený mlátičky, což bys asi chtěl. Pokud se ti líbily filmy, vyzkoušej Ultimates, byť je to alternativní vesmír, ale to jsou asi nejlíp napsaný Avengers, jaký tady vyšly. Korvakova saga, pokud ti nevadí retro, jasně, nejmocnější hrdinové Marvelu Wasp, kde vyšly Under the Siege, nebo Under Siege, teď nevím, jestli tam je ten člen, kdy Baron Zemo bere Masters of Evil a jde rozflákat Avengerům barák, to je naprosto kultovní a zásadní příběh. A nahrál se mi na to, abych udělal reklamu Krvákům, letos budou vycházet aktuální řady Avengers a aktuální řady Thora. Řady, jedna řada, tak tam můžeš vesele naskočit. Jsou to věci, které prostě začaly loni vycházet v Americe, takže budeš sledovat to, co se tam zrovna děje. Tak, knižní velrybky se ptají, jestli jsem hrál Last of Us. Hrál. Ka chodí hodně videoherních dotazů, no, když jsem si vyfotil videohru. Last of Us jsem hrál, ale nebyl jsem z toho tak vydřený, jako asi všichni ostatní, kteří říkali, je nejlepší hra na PlayStation 3, poplakal jsem si u toho a tak. Já jsem jako furt čekal, že to bude taková zombiárna a líbily se mě, byť jsem hrozný posera u videohera, u filmů, tak se mně líbily ty první levely, kdy byly ty zombíci, tak jako to vošklivě klikalo a člověk tam musel pracovat s tím zvukem. Jenže brzo to přešlo do úplně stejného stylu gameplaye jako třeba Uncharted, že proti vám šli jenom ostatní zlí lidi a vy jste je museli střílet. A ten příběh, kdy jako se drs nějak stará o malou holčičku, to je taková jako klasika, jo. To vždycky funguje, viděli jsme to naposledy třeba u filmového Logana. Mám tady ten typ příběhu rád, ale je to takový jako OK, nevyrazí to ze mě dech nějakým překvapivým zvratem, no. Takže bylo to fajn, byla to super hra, zaslouží si veškerou chválu, ale není to pro mě jako nic jako omg, to si musí každý zahrát. Tak, Milda Bednář, jaké omnibusy Punishera ještě nemáš? Já si myslím, že mám všechny omnibusy Punishera. Nejlepší kniha, co jsi kdy četl? Na to ti nedokážu odpovědět, protože žánrově jsou ty knížky úplně jiný. Mám rád hrozně Farmu zvířat od Orwella, ale nevím, jestli to byla jako nejlepší kniha, co jsem kdy četl. Ale ta ve mně jako rezonovala dlouho, byť možná je to i tím, že jsem to prvně viděl jako film. Netuším. Nemám takhle jako žádnou úplně top knížku. Jak u komiksu ti řeknu Watchmeni, tak u knížek nevím. Vyplatí se koupit v DC kakáčku Batman Under the Hood? Netuším, nečetl jsem to. Počkej si, až to vyjde, a pak na to udělám video. Nejspíš. Jakými anglickými komiksy mám začít, pokud jsem nováček v angličtině a hledám něco výborného, co u nás nevyšlo? Tak, pojďme si jednou provždy ujasnit tuto otázku, která mě chodí pořád. A začíná mě lézt na nervy, protože jako, co si mám přečíst v angličtině, je něco tak strašně širokýho, že vám na to neumím odpovědět. To je stejný, jako byste se mě zeptali, hele, chci si přečíst nějakou knížku, co bys mi doporučil. Já nevím, co vás baví. První věc, chcete číst superhrdiny nebo nechcete číst superhrdiny? To je jako zásadní věc. Jestli chcete číst superhrdiny, tak Marvel nebo DC, že jo? Pokud chceš číst supráky, tak se mě prosím vás, vždycky ptejte na konkrétní postavu. Já vám rád doporučím nějaký komiksy, ale nemá asi smysl, abych tady 10 minut, já nevím, mluvil o dobrých komiksech pro nováčky se Spider-Manem, aby mě pak ten člověk řekl, aha, ale já jsem chtěl vlastně Batmana, jo. Takže buďte prosím tady v tomhletom typu otázek konkrétnější, protože komiksů jsou mraky. Tak, jaké máš hry na PlayStation a které z nich doporučuješ? To se nám tady pomalu stává jako herní Q&A. A tohle je zrovna otázka, na kterou úplně nevím, jak ji odpovědět. Respektive přijde mi zbytečný, abych tě tady jmenoval seznam nějakých 30 her, nebo kolik jich mám, já fakt nevím. Protože tam jsou kolikrát i šitky, co si kupuju třeba, nebo co si stahuju z PlayStation Store. Já mám rád skákačky, takže remaster Crashe, remaster Spyra, ty jsou super. Bavil mě Uncharted 4, byť to považuji spíš za slabší díl z té série. Teďka hraju ten God of War, to si hodně užívám. No, teď mě nic nenapadá. Horizon Zero Dawn byla výborná hra. Co tohle? To mám v paličce daný bokem, takže nevidím tituly. Takže bude ti tohleto muset stačit. Co mě ještě nějaká jako naskočí, ale já... Fakt jako já jsem si kupoval PlayStation 4 proto, abych si mohl zahrát remasterovanýho Crashe, takže...
Sorry. Třeba sportovní hry mě vůbec nebaví. Střílečky mě taky nebaví. Jo, co tu máme? Jaké aktuální komiksové řady z Marvelu a DC doporučuješ? To je další otázka, na kterou úplně nevím, jak ti odpovědět, proč já moc nečtu aktuální řady. Z DC nečtu jako nic aktuálního, tam naposledy to byla třetí deluxka Flashe, to znamená nějaký šestý, sedmý book té serky, co vychází u nás a je to fajn. Pokud máš rád Flashe, tak doporučuju, pokud nemáš rád Flashe, tak nedoporučuju. Ale je to takový jako příjemný superhrdinský komiks, ale nic special. Jak to začalo tím prvním dílem hrozně hezky, tak pak to spadlo do takového jako superhrdinského průměru. Jede to na podobné rovině jako třeba Spider-Manovský komiks a je to fajn. Ale nic učebeho bych si řekl OMG nejlepší DC řada. A to je tak jako z DCčka všechno. Pak mám rozečtenýho Supermana a Action komiks, ale tam mě zatím nedošly deluxky. U Marvelu, co bych ti tak doporučil u Marvelu? Teďka čtu Gwenpool, od které jsem vlastně vůbec nic nečekal. Myslel jsem si, že to bude blbá výplňová série. Překvapilo mě to, jak jako pohodová komedie to je. Takže pokud hledáš něco takhle jako vtipného a nenáročného, tak klidně zkus Gwenpool. Ze současných řád četl jsem ty obě Spider-Manovský, které jsou tak jako OK. A jak Amazing od Spencera, tak Spectacular od Žďarskýho. Jako místy průměrný příběh, místy super nápad a výborný příběh, kolísá to u toho Žďarskýho. Spencera jsem zatím četl jenom první book, který spíš byl o tom, jak tu sérii vlastně chce psát a co tam se jako chystá dělat. Venom od Donnyho Cates, toho všichni vychvalují, jak je mega úžasný a skvělej. Já jsem z něho tak jako vydřenej nebyl, jako ten komik se mně líbil, ale nevidím v něm tu special věc, kterou jako všichni adorují. Ale naopak Catesův Thanos byl skvělej. Ten taky, myslím, začal vycházet loni. A ten byl luxusní, tam s tou postavou pracuje moc pěkně. Jinak mě nenaskakuje žádná úžasná, skvělá marvelovská řada. Já to fakt jako spíš čtu ty starší marveloviny, který mě dojdou třeba v Omnibusu nebo v OHCčku, než bych jako aktivně sledoval ty nový řady. Tak, jakou hudbu máš nejradši? Ptá se Viktor Pelíšek. 80ky, rock, asi takhle. Nejsem úplně člověk, co by nějak žil hudbou. Nejlepší série, co u nás vyšla, na to ti nedokážu odpovědět. Skalpy jsou super, ale nevím, jestli jsou Skalpy ta nejlepší série, co tady vyšla. Ne. Moc možností. Jak tě God of War baví, ocenil bys komiks s tímto masakrálním bohem? Tak, God of War mě baví hodně. Byť mě trošku mrzí, že to není dělaný ve stylu těch starých God of War her z PlayStation 2, 3. Protože to byla fakt ideální hra na odreagování. Tady máš chlápka s řetězama, který jde, seká do ostatních a užíváš si masakr. Tady jsou ti nepřátelé mnohem víc vyrovnaní, furt musím do nich jako sekat, třeba 20krát seknout, než padne k zemi, zvlášť na tu těžkou obtížnost. A je to mnohem víc o taktice a o příběhu. Jako nevadí mi to, hraje se to dobře, ale chybí mi to, jak ty hry v současné době vědou mnohem víc na jako příběh a tady na tu možná realističnost na úkor těch toho odreagování a té blbé zábavy, která byla dřív. To je stejný skákačky, no. Dneska vůbec nejsou skákačky, kromě Nintendo. A komiksy God of War, jestli bych je uvítal, oni jsou. Určitě jsem četl komiks, který vycházel v době God of War na PlayStation 2, který byl o tom, jak Kratos hledal nějakou Asklepiovu Ambrozii, jestli aby zachránil svého syna a masakroval tam šampiony jiných bohů. To bylo docela fajn, tak jako hrozně zvláštně kreslený. A myslím si, že vychází i nějaká řada k té nové hře, ale tu jsem zatím nečetl a pravděpodobně se na ní jako podívám ve chvíli, až dohraju tady ten hlavní příběh. Tak, teď se mě nechce najet mobil. Jo, Jenda Richter, hraju Tekena. To je fakt dneska úplně jako herní Q&A. Tekena jsem hrál někdy v pubertě, když jsem měl PlayStation 2, tak PlayStation 1, jak tam jsem měl Tekena 3, to byla jako evergreen hra, u které jsem jako strávil hrozně moc času. Pak jsem měl Tekken Tag Tournament, Tekena 4 a myslím, že můj poslední díl byla 5. Dneska už mě jako mlátičky nebaví, v single playeru to prostě není ono. A tak, no. Jako myslím, poslední mlátička, kterou jsem hrál, tak to byla Injustice, kvůli příběhu. Překvapivý, že mlátička má příběh.
ale od té doby nic. Ale tohle jsou ideální fakt ty hry, kde člověk potřebuje přítelkyni s druhým ovladačem a to u mě není. Hezké, jak máš tam v rohu vystaveného Batmana náměsíčnici, takhle bych si nevystavil ani nejlepší komiks na světě. Hele, Batman náměsíčnice, to je srdcovka. To je jako... Nemůžu ji dát do top komiksu roku 2018, protože to je knížka, no. Tak musí být vystavená, aby oni všichni věděli. Tak, jo, tady jsou komentáře. Tak, nerdská knihovna. Čau, Leny, stojí podle tebe za to koupit si Batmana rok 1? Budu se rouhat. Je to komiks, který šíleně zestárl. Jako z Batmana rok 1 se dělá jako klasika všech klasik, jeden z nejdůležitějších komiksů s Batmanem. A dneska to, co se v něm jako řeší, je úplně pro toho Batmana normální. Jo. Ten komiks vám představil skorumpovaný temný Gotham, kde Gordon nemůže věřit ani svým policistům. A to je dneska v každém druhém Batmanovi. Takže jako jo, pokud chceš vidět Batmanovi začátky, běž do toho, je to furt dobrý, ale nevidím v tom ten kult, no. A pokud jsi viděl jako, že Nolanův první film, který já jsem teda neviděl, tak si myslím, že to je vlastně takový rok 1. Jaké komiksy bys mi prosím doporučil od Marvelu, které se pohybují spíš na kosmické úrovni? Česky Silver Surfera určitě v nejmocnějších hrdinech Marvelu, anglicky tady kosmický Marvel, který začíná Anihilací a jede až po Realm of Kings, což je 5 omnibusů, myslím si, že ty jsou zrovna vyprodaný už některý z nich, nebo Anihilace určitě, ale seženeš to třeba i v paperbacku. A pokud chceš kosmický hrdiny, tak určitě začít tou Anihilací, ta ti je všechny tak představí a pak se s nima víc a víc pracuje. Tak, Tone Tajovský, ahoj Leny. Leny se píše s dvěma, no prosím vás, to byste měli všichni vědět, protože furt kam každej dělá chyby. Prosím tě, mám otázku, vlastně 3. Dlouho žádám nějaké naše vydavatelství, jestli by nevydalo Spawna. Máš s ním nějakou zkušenost či věci, které by stály za vydání? Nemám s ním zkušenost. Všichni říkají o Spawnovi, že to je krásně nakreslený, ale scénářem úplně debilní. Takže nemám důvod to číst, myslím si, že to je i důvod, proč to tady nikdy jako nevyjde. Ono by se to asi prodávalo, ale recenze by nebyly nějak vlažní, je to prostě typická 90-ková věc. Předrsnělej hrdina, který všechny kosí a má něco společného, že jo, s peklem a démonama, nebo myslím, já Spawna jako skoro neznám. A v dnešní době, já nevím, jestli dokáže Spawn zaujmout. Možná jako nějaká ta moderní řada, či myslím si, že se tam nedávno jel nějaký restart, ale fakt nevím, tohle sleduju velmi, velmi okrajově, protože mám Todda McFarlana přidaného na Facebooku, tam je mimochodem hrozně fajn a pokud kreslíte, tak on tam často sdílí různý typy, jak se dostával do Marvelu a je takhle jako hrozně fajn a sdílnej, tak toho bych vám doporučoval i sledovat, ale Spawna nevím. Ani mě to jako říkám neláká si to ní číst. Potřebuji ke komiksům Captain America, Omnibusy 1, 2, 3, teda Brubakera, nějaké další doplňující komiksy, nebo tenhle run funguje samostatně. Funguje samostatně, hodí se znát před, nebo mezi 2 a 3, když si přečteš Občanskou válku, tak tím nic neskazíš. Ale funguje to samostatně. Poslední otázka, Daredevil rok 1 od Franka Millera u nás vyšel jako jeden malý svazek, ale v zahraničí je to velký omnibus, patří do toho ještě něco, díky za odpověď. Teď se nechytám, protože v zahraničí rok 1 nevyšel jako velký omnibus. Daredevil Man Without Fear je prostě ta 5-dílná minisérie, kterou dělal s Romitou a nic víc k tomu není. Pokud se ptáš na Omnibus, tak vyšel Daredevil by Frank Miller a jak se to jmenuje, Companion nebo něco takového, jo, Companion a tam jsou všechny příběhy, které se nevešly do toho prvního Omnibusu od Millera, takže je tam tohleto, je tam Born Again, je tam Elektra Lives Again, ale Man Without Fear je prostě jenom tohleto, tohleto malinký, co vyšlo česky. Ahoj Leny, super video, zkus pozdravit všechny, co napsali komentář. Ahoj, zdravím všechny, co napsali komentář a děkuji za něj. Viděl jsi animák Spider-Man Into the Spider-Verse, to se furt řeší na streamu, viděl jsem to, byla to super, ten vizuál je úžasný. Fakt tady jsem rád, že jsem výjimečně šel do kina, protože to jako svádí k tomu vidět to na velkým plátně, ten film jsou vizuální orgie, výborně pracoval s Milesem Moralesem, nebyl tam tak šíleně OP, jako bývá v komiksech. A není tam takový ten Bendisův jako protekční mazánek. Bylo to super. Budeš dělat recenze na znovuzrození? Na to ti asi nedokážu odpovědět, protože vymýšlím nový koncept komiksových bublin a kdo ví, jak to tam bude dál.
Obrátil si jména Parkerovo dětí. Nechytám se, ale je to možný. Co si myslíš o zrušení Netflix seriálu? Třetí série Daredevila byla úžasná, je mi líto, že nebude pokračovat. A je to upřímně úplně jedno, protože se na ty seriály nekoukám. Proč český nakladatelství nepřekládají omnibusy do češtiny? Protože by se tady neprodávaly. Omnibus má jako cover price, to znamená doporučenou prodejní cenu, zhruba 2,5 tisíce. Pokud by ho chtěli vydat v češtině, tak to patrně jako nákladově ještě vzroste a takhle drahou knížku si tady nikdo nekoupí, že jo. Krváci cílí, nebo pokud se budeme bavit o jako superhrdinském mainstreamu, že jo, tak cílí na ty lidi, na ty děcka kolem 13, 14, 15, že jo, jsou teďka jako velký akce, na který tlačí znovuzrození, na který tlačí ty Marvelovky podle filmů. A tohle děcko nemá 2 litry, tohle děcko má radost, když dostane od maminky nějaký ty 3 kila a jde si koupit do jako knihkupectví Batmana. Ale Omnibus je fakt jako pro úzce specifickou cílovku fajnšmekrů. Tímž teďka jako nechci říct, že by komiksy, který vydávají krváci, byly jako pro 13-letý, jo, já je čtu taky. Ale chápete jako ten business model zatím, že jo. Čau, vím, že děláš hlavně do komiksů, ale vím, že jsi spořídil knihy od Bena Aronoviče. Zajímalo by mě, jak daleko v seznamu toho, co budeš číst, máš. Zajímalo by mě totiž, jak bys to ohodnotil. Mimochodem vzniklo i pár komiksů, ale převedení není moc dobré, takže ty bych číst nedoporučil. No, to je vlastně jediný, co jsem zatím četl z Řek Londýna. Jsem si půjčil v knihovně ten komiks, asi jsem přečetl 2 sešity a pak jsem ho odhodil, protože mi to přišlo blbý. Ale možná je to i čistě tím, že neznám ten svět. No, jako knížky mám někde tady. Jo, tady jsou. A ještě jsem je nečetl. Že já si vždycky půjčím něco z knihovny, takže to musím číst jako rychle, protože to pak se vrací. Pak musím číst recenzáky a na ostatní věci není čas, no. Navíc je to paperback, takže se mě to nechce brát jako do vlaku, protože si to jako pomačkám rožky, byť už to má trošku pomačkaný rožky z cesty do Prahy. A to jsou prostě first world problems, no. Takže nevím, kdy se k tomu dostanu, ale jako někdy bych rád, protože to má hafo dílů a zaostávám. Koupil jsi někdy komiks, u kterého si potom litoval, že tě kdy napadlo si jej pořídit? Jaký je nejhorší komiks, co jsi kdy četl? Já jsem sběratel, takže já si kolikrát koupím špatný komiks čistě proto, aby ho měl ve sbírce. O tady tyhle ty tendence jsem měl hlavně dřív. Teďka už to tak jako horký není. Ale že jo, taky jsem si objednal třeba Venomův omnibus, kde jsou jeho série z 90. a nečekám, že by to bylo nějak extra dobrý. Čekám spíš takový ten 90-kový průměr. A 90-kový jako peklíčko předrsnělých jako hrdinů, jo, ale já si to si třeba kupuju spíš ze studijních důvodů. Jako něco, u čeho bych vyloženě litoval utracených peněz, to asi jako nebylo. Nejhorší komiks, který jsem čet, netuším. Ultimates 3 jsou hrozní, na ty jsem dělal kdysi komiksárnu, ale určitě se najdou horší věci, nějakých třeba z český fanziny na začátku tisíciletí bývaly docela jako příšerný. Takový úplně mega artový věci. Ale netuším, co je ta jedna nejhorší věc. Tak, vím, že máš nejoblíbenějšího hrdinu od DCčko Flashe. Já taky. Jaký máš nejoblíbenější komiks od Scotta Snydera? Asi Sový tribunál. Budu trapnej, ale Sovičky. Byť jsem četl jako i dost jeho autorských věcí, tak Sovičky mi furt přijdou nejlepší. Jaký máš názor na to, že DCčko rozšiřuje Sandman univerzum? Četl jsi něco z toho, jaká je podle tebe nejlepší současná DC série? Udělej už pro boha další nerdní války, jaká je nejlepší série od Vertiga a názor na Fables? Ježišmraté dotazu. Tak. Jaký máš názor na to, že DCčko rozšiřuje Sandman univerzum? Peníze, ždímat ze čtenářů peníze samozřejmě. Nic jsem z toho zatím nečetl, myslím si, že protože jako to, z toho padají peníze, takže to tady vydají i krváci časem, takže si počkám. Jo. Sandman Universum není něco, co bych úplně potřeboval jako aktivně sledovat. Jaká je podle tebe nejlepší současná DC série? Netuším, nečtu to. Udělej už pro boha další nerdní války, to bychom mohli někdy. Nejlepší série Vertiga. No, na to ti taky takhle z hlavy neodpovím. Skalpy, jasně asi. Ale ono jich je víc, že? Teď tam koukám na polici, mám vedle Skalpu Sweet Tuta, ten byl taky výborný, ale Skalpy jsou asi o něco lepší. A teďka mě nenaskakuje, co všechno bylo Vertigo. Preacher, The Other Side od Arona, to byla skvělá věc, ale to nebyla série, pravda, to byla minisérie.
Asi ty skalpy, ty mě fakt jako dostali a to je 10 buků, které jsou všechny na úrovni jako 4-5 hvězdiček, jo. Ten komiks jako strašně jede. Tak jo, názor na Fables. Fables neboli mýty je řada, kterou mám jako hodně rád a strašně mě bavila do ta první část do té války s nepřítelem. Jakmile ho porazili, tak to podle mě šlo hrozně dolů a taková ta epizoda s tím mistrem Darkem, kde se tam hodně řeší ty čarodějnice a takový to politický uspořádání mýtova, to mi přišlo takový jako hrozně boničem. A už tam jako Willingham furt točí dokola tu stejnou šablonku, že vždycky jako mýtov má nějakou super zbraň, takže mu ji musíme postupně zlikvidovat a furt ty hrdiny oslabovat a oslabovat tím, že kydlíme ty silné postavy, které jsme v první části vytvořili, aby mohli porazit toho nepřítele. Jo, a pak jako kolem Camelotu se to zase začalo zvedat a myslím, že poslední dva buky Fable jsem ještě furt nedočetl, byť to tady mám už jako strašně dlouho na polici. Ejiš, Fable je další věc, co bych si někdy měl dočíst. Tak, no, co si myslíš o druhé sérii NHMka? Vím, že na tom pracuješ a že nemůžeš být úplně objektivní, ale zajímalo by mě, jestli za to stojí. Ale mě NHMko jako přijde konceptem strašně super série v tom, že ti představí i méně známý marvelácký postavy. Což ještě víc vynikne v té druhé sérii, kdy už si jako vyplýtvali ty Avengery a... No hlavně Avengery a Strážce galaxie a takhle. A teďka přijdou X-meni pod Claremonta, který mám rád. Pravděpodobně tam přijdou i ty nový hrdinové, který jsou takový mech, ale přijdou tam i zajímavý věci jako Avengers Academy a Runaways a... Red Hulk. A myslím si, že to jako dobře seznamuje čtenáře s tím Marvel univerzem. Že pokud někdo bude sledovat NHMko, pak si koupí nějaký marvelovský komiks, tak moc nehrozí, že by tam narazil na postavu, o které by v životě neslyšel. Což je naprosto super. Z tohohle by si měl vzít příklad DC komiksový komplet, který jako má mnohem kvalitnější kousky, ale točí furt dokola tři stejné série. Jo, Batman, Superman, Justice League. Jo. Tady je to strašně rozmanitý. Poznáte různý kouty toho Marvel vesmíru, poznáte různý hrdiny. A já se jako NHM strašně líbí tím stylem, jak je dělaný. Jak zatím hodnotíš DC komiksový komplet? No, to jsem teďka tak jako nakousl. Je za mě super. Navíc já jsem za DC komplet rád, protože DCčko nemám tolik načtený a spoustu těch komiksů tady mělo jakoby pro mě premiéru. Na rozdíl třeba od UKKčka, kde už se když jako vycházela první řada, tak jsem měl 40 z těch věcí už přečtených v angličtině, nebo jsem je měl dávno doma. Tak z DC kompletu jsem rád, ale chtělo by to větší rozmanitost, chtělo by to nějaký jako Bčkový týmy, třeba něco jak byla Mladá spravedlnost, tak víc takových knížek. Tak, chci se zeptat na pár věcí. Názor na anglický komiks Witch Hunter Angela. To jsem, myslím, zkoušel číst a nedostal jsem se přes druhý sešit, jak mě to nebavilo. Jaký by si doporučil mangy? A já mangy nemám skoro vůbec načtený, takže já bych ti doporučil Death Note. Doporučil bych ti Old Unity Skills, toho, co vycházelo v češtině, a pak jako vyloženě pubertální blbost Lavhinu. Což jako byla někdy v... To bylo kolem 16 let, moje oblíbená manga, kterou tady někde mám komplet a myslím, že jsem ji ani nikdy komplet nepřečetl. Tak to byla jako rozjuchaná ecchi blbost. Ale jinak jako mangy, to se musíš zeptat Torena nebo jako jiných manga borců. Pak tady mám dotaz na moje komiksový trička. No přesně tohle tričko, který vidíte, akorát ne s těma rovnýma okrajema, ale s takovým tím víc tričkovým designem. A dotazovaný se ptá, že by ho chtěl strašně mít doma, či kdo by nechtěl mít fantastického Lennyho a jestli bude třetí várka objednávek. Tak teď to bude hrozně důležitý a nahráli jste mi na reklamu. Třetí várka objednávek triček už pravděpodobně nebude, protože ti, co chtěli tričko, tak ho mají. Ale do Foroty jsem udělal pár kousků navíc, takže mám ve skříni asi 4 trička v různých velikostech, myslím, je tam L-ko, M-ko, XL-ko, nebo minimálně L-ko, M-ko tam je. A pokud ho chcete, tak mi stačí napsat maila, nebo na Instagram, nebo kdekoliv mi jako napište a můžeme se domluvit. Stojí 400 korun a další kousky nebudou, jo? Takže poslední šance získat triko. Tak. Nemohl bys si nějak krátce zhodnotit, co podle tebe stojí z nově ohlášeného NHMka za čtení a za koupy? Nemohl, protože nevím, co tam vyjde. Jo, ten edičák je tajný. Z těch věcí, co byly ohlášený z té první desítky, jsem bohužel spoustu nečetl. Runaway jsou fajn, ale tam je blbost, že vyjde jenom část toho hlavního příběhu. Určitě Avengers Academy, to je taková jako moje velká srdcovka. Nevím, jinak ty věci neznám.
Co tu máme? Jo, ahoj Lenny, čteš teď nějaké aktuální série z Fresh Startu a pokud ano, které by si doporučil? A ještě by mě zajímal tvůj názor na sérii Captain America Sam Wilson. Překvapivě hodně fajn řada, byť taková místa jako zbytečně levicová, jo, kdy jako, já jsem četl asi jenom první dva booky, bavilo mě to, byla tam spousta dobrých nápadů, jak se tam třeba pracovalo s tím bývalým Sokolem, který doprovázel Falcona, ale jako bylo to takový psaný stylem, že korporace jsou strašně zlí a jdou proti tomu americkému lidu a tady dělají pokusy na těch lidech a šla z toho cítit ta levičáckoc, no. Ale jinak jako to bylo fajn. A co čtu z aktuálního Marvelu? To už jsem taky částečně říkal. Čtu Venoma, Immortal Hulka, Amazing Spider-mana, Spectacular Spider-mana. Zkoušel jsem West Coast Avengers. To je asi všechno. Daredevila mám rozečtenýho. Tam se, já si myslím, asi chybí poslední dva buky, ale je to všechno takový jako OK, jako není tam nic, čeho bych si řekl, hele, to je vážně jako super přístup, jak pracovat s tím hrdinou, hele, to je něco jako mega dobrýho, novýho. Hele, tohle bylo trošku Immortal Hulka, kde to staví víc jako hororový příběhy s příčerama, který byly dřív, kdy jako, vždycky, když zapadne slunce, tak se Bruce Banner změní na Hulka, který je naštvaný a jde sem spít, tak tam jsem četl první book a je to jako hodně zajímavý. Opět asi nezdílím názory těch lidí o mega nejlepší série, běžte si to koupit, je to skvělý, úžasný. Přišlo mi to hodně fajn, ale čekám, co z toho vyleze, jako po tom prvním booku těžko soudit. Protože ty horory se zase místy třískaly s nějakým větším příběhem a s nějakýma věcma z Bannerovy minulosti a myslím si, že takhle na takový soudy ještě brzo. Ale jako pokud něco stojí za vyzkoušení, tak myslím, že ten Hulk a Venom, to jsou takový dvě jako asi nejlepší série, co tam byly, ale nevím. Tak, bude se chystaný Omnibus Conan odehrávat v 616. Nevím, jaký Omnibus myslíš. Jestli ty, co budou vycházet v Marvelu, tak jako to je úplně bokem. Možná to má nějaký návaznosti na 616, ale jako Spider-Man tam nečekej. Jo, oni kdysi měli nějaký Marvel team up a nějaký speciály, ale nevím, jestli budou v tom Omnibusu. Myslím si, že tady v těchto těch ne. Co říkáš na Omnibus Spider-Mana Ben Reilly? Zde si ho přečíst i bez zbytku klonové ságy? Asi to půjde, ale jako proč bys to dělal? Pokud chceš číst jako klonovou ságu, tak začni klonovou ságou. Tvůj názor na Spider-Mana šťastný narozeniny? Pohodě, už jsem dočetl jako šíleně dávno, když si to pamatuju, ale jako ztrácinskýho Spider-Man je kvalitní. Jsou příběhy Spider-Mana Tangled Web 616, jsou. Poštovné na britském Amazonu do České republiky je vždycky 5 liber, netuším. Já objednávám od prodejců a tam to bývá různý. Ještě pár otázek. Jak se ti líbil Original Sin? Když jsem ho tehdy četl po sešitech, tak moc ne, byl šíleně natáhlý, bylo tam zbytečně moc postav. A jako Watcher vybouchne oko, každý hrdina zjistí velké tajemství ze své minulosti, Deus Ex Machina jak prase. Stojí za čtení, jde to Wolverine? Ne, je to sračka. Co říkáš na Black Panthera od Ta-Nehisi Coatese, Nation Under Our Feet? Zkoušel jsem to a moc mi to nesedlo. Je to takový jako hrozně politický. Překvapivě tam byla na mě docela i složitá angličtina, což jako byl první komiks asi po 5 letech, kde jsem narazil na problémy trošku s angličtinou. A on se hodně jako odráží na dějiny Afriky, na takovou tu kmenovou společnost a to jsou věci, které mě nikdy úplně nezajímaly. Ani jako Black Panther nepatří mezi moje oblíbené hrdiny, takže jsem to jako po tom prvním booku odložil. Neříkám, že to je špatný, nejspíš to vyzkoušej, je to prostě zase něco úplně jiného. Není to Hadlinův Black Panther, který by všem nakopával zadek a říkal, já jsem černoch, tak jsem nejlepší. Je to spíš takový jako politický dráma asi. Jsou nějaké zprávy o vydání další krize u DC kakáčka? Nejsou, nikdo nic neví. Ahoj Lenny, jaký používáš telefon a jaké hry na něm hraješ? Používám Xiaomi a mám tam Marvel pucle a to je všechno. Čteš i e-knihy? Nečtu. A jaký mám na ně názor? Je to v pohodě, ale nemám žádnou čtečku a nikdy jsem žádnou e-knižku nečetl. Jakou jsi studoval školu, z jakých předmětů se maturoval? Studoval jsem Gimpl, maturoval jsem čeština, angličtina, dějepis, ZSV. Co děláš za práci a baví tě? Dělám marketing, jako jsem Facebook Ad Specialist, takže se starám klientům o Facebooky, vymýšlím marketingové strategie a další takové zábavné věci.
plus redakci NHMka a ještě nějaký další jako marketingový projekty, třeba monitoruju politické strany na sociálních sítích a takové věci a baví mě to. Několikrát si zmínil, že to byl Bendis v době, kdy ještě uměl psát, znamená to, že v dnešní době už mu to moc nejde. A nevím vůbec, co dělal u DCčkarám, jsem od něho nic nečetl, ale v Marvelu po roce 2012 už šel docela do kytek. Tam jako jsem tam měl dobrý bůh jako v X-menech, ale jeho Strážci galaxie jsou průměr až podprůměr, jeho Age of Ultron byla sračka, jeho Civil War byla příčerná sračka, jeho Defenders těžký průměr. Ne, Bendis jako šel strašně do kytek. A zvlášť jako ta Civil War, to tam jsem byl rád, že z toho Marvelu jde do Dža. Nikoli, jo, díky, ať se daří, díky tobě, že koukáš. Ahoj, mohl bys si zhodnotit různý řady Avengers od Bendise. Mighty, Dark, New a klasický. Co je dobrý a co není dobrý? Tohle podle mě nemá moc cenu hodnotit, protože pokud chceš číst Bendisovu éru Avengers, která začíná rozpadem, tak musíš číst všechny ty jeho řady. Jo, oni jsou všechny strašně důležitý. Jako New jsou super, Mighty jsou taky super, Dark, tam mě strašně štvalo, že má Bendis tým plný zajímavých postav jako Daken, Moonstone, Bullseye a celý je to hlavně o Normanu Osbornovi, kterýho podle mě Bendis moc neuměl psát, a o Sentrym, což je postava, která mě nikdy moc nebavila. Jo? Takže spíš je to takový jako psychologický nimrání v tom, jaký je Osborn svok, ale na to, že má tým záporáku a může si dělat, co chce, tak je tam tuna nevyužitýho potenciálu. A potom ty řady v Heroic Ageu, ty už mi přišly o něco slabší. Strašně se myslím v New Avengers řešil Luke Cage, což je postava, který ho nějak moc rád nemám. Protože Bendis miluje Luka Cage a cpe ho úplně všude. Takže spíš se to mělo jmenovat Luke Cage featuring New Avengers, protože celý jako témata těch knížek jsou o tom, že Luke Cage dostane sídlo Avengers a Luke Cage hledá chůvu pro svou dcerku a Luke Cage dělá tohleto. A chtěl jsem číst Avengers, no, ale jako četl jsem to strašně dávno. Musel bych si to dát znovu. Četl jsi někdy knížky ze série Odkaz dračích jezdců? Eragon, Eldest, Brising nebo Inheritance? Nečetl. Teď mě všichni fantazáci ukamenují, ale já nemám rád draky. Mně to přijde jako největší fantasy klišé dát tam draka. A tím pádem půjde hromada lidí a koupí si to, protože milují draky. Takže nečetl jsem to, ani to jako jsem to neviděl a ani to neplánuju číst. Lidi děkují. Jo, Lukáš Hakl píše, že se koukal na starý zvukový Q&A a jsou tam podobné otázky. No, tady jsou podobné otázky. Z nějakého důvodu se lidi každý Q&A ptají na to stejný. A nevím, proč to dělají. Já si zkouším mou trpělivost, ale já jim na to vždycky odpovím. Až mě to hodně poleze na nervy, tak zase přestanu dělat Q&A. Tak, jo, když jsi nakousl Wolf Among Us, mohl bys nějak zkratkovitě zrecenzovat celou sérii, například čím se vyznačuje, jaká je kresba a podobně. To je asi dotaz na Fables, nebo na to Wolf Among Us, já nevím. Tady úplně si teďka nechytám. Fables už jsem tady jako dneska rozebíral, že jo, že to je fajn série. Mám rád Marka Buckinghama jako kreslíře, mám od něho na zdi toho Boy Blue. To je moje nejoblíbenější postava, která tam byla, česky je to Modrák. Fables mě hrozně bavili ze začátku, jak se tam jako pracovalo se žánrama, že jednička je detektivka, dvojka byla takový jako revoluční dráma, trojka byla romantiárna, pak tam je epická válka, jenže časem to právě sklouzlo do takového spíš jako stereotypu a ten příběh se hrozně táhl. A jakmile skopli první zlo, tak se objevilo druhé větší zlo, které bylo zároveň hrozně nudné, ale už jsem tady rozebíral. A Wolf Among Us hru jako takovou, tu už si moc jako nepamatuju. Ale je problém všech Telltale, že oni se tváří, že jako ten hráč ovlivňuje, jak ten příběh bude plynout a že má jako na výběr a vždycky to končí úplně stejně a je to dokonalá iluze volby. Ale ta hra je jako kvalitní a pokud jste fanoušci Fables, určitě ji ze zahrání doporučuju, že ten příběh je dobrý. Tak, to si myslím, že byly všechny otázky. Už tady nic jiného nevidím. Pokud jsem na něco zapomněl, tak sorry. Protože ten mobil je zlo a často padá. Díky, že jste koukali. Já se budu těšit zase u dalšího Q&A, který nevím, kdy bude. Že teď si musí vymyslet, co bude s bublinama dál. A mějte se fanfárově a čus.